Vítejte u zpráv z Litoměřicka s datem 22. prosince. V Terezíně uctili památku doktorky Milady Horákové. Spalování kalů v Tíškovické cementárně limity nepřekročí, ukázala to zkouška. Lovosický mašakr, maškarní pro dospělé. Vánoční jarmark v dílně ručního papíru. Diskuze o modernizaci Jiráskových sadů. Tradičně v předvánoční čase se scházejí lidé v Terezínské malé pevnosti, aby uctili památku doktorky Milady Horákové, která by letos 25. prosince oslavila nedožité 110. narozeniny. Oslavu odkazu významné československé vlastenky souzené a popravené komunistickým režimem v roce 1950 pořádá Konfederace politických vězňů ve spolupráci s památníkem Terezín. Zúčastňuje se i zástupci klubu doktorky Milady Horákové z Prahy a další zájemci, a tentokrát přijala i předsedkyně Konfederace politických vězňů s místopředsedou. No a jsou tady samozřejmě i náhodní hosté, kteří do pevnosti přišli se podívat na návštěvu. No to je hlavní důvod, aby se nezapomnělo na doktorku Miladu Horákovou, aby se připomínal její činy, její osud. Je to vlastně novodobá mučetkyně českého národa. U pamětní desky doktorky Milady Horákové se v Terezíně sejdou členové Konfederace politických vězňů opět v létě 27. června, tedy v den, kdy byla Milada Horáková po zinscenovaném procesu popravena. Škodliviny vzniklé ze spalování ropných kalů z Ostravska v cementárně v severočeských Čížkovicích nepřekročí emisní limity. Výsledek nedávné spalovací zkoušky zveřejnili cementáři na středeční setkání se zástupci odborné i laické veřejnosti. U těch výsledků nedošlo k žádnému překvapení. Všechny ty naměřené hodnoty jsou výrazně pod stanovenými limity. 110 000 tun upravených odpadních kalů z Ostravska už je na severu Čech. Ze skládky u Litvínova pak poputují postupně do Čížkovické cementárny. Proti likvidaci ostravských kalů demonstrovali v listopadu obyvatele na Litoměřicku a Teplicku. Pod protestní petici se podepsalo víc než 10 000 lidí. Oceňujeme tu vstřícnost teda společnosti, že tu zkoušku provedla. Pak samozřejmě ty výsledky, až je dostaneme písemně, předáme našim odborníkům, aby byli schopni jako posoudit teda, jakým způsobem ta zkouška proběhla. Přidávat odpadní palivo z ostravských kalů do palivové směsi začne cementárna po dvouměsíční zimní odstávce zařízení, tedy na přelomu února a března.